Nazdar 3D tiskaři, chci vyzkoušet tady jednu věc. Dneska mi volal jeden zákazník, že bych chtěl S1 Pro. Jednak jsem mu teda musel říct, bohužel ty, co mám, ty už jsou zabrané, další budou, ale teď už prostě jsme s pročkama vybraní. S1 Pro, tedy verze povedené tiskárny s výborným poměrem cena výkon Ender 3 S1. Ve verzi S1 Pro jsem ukazoval lepší takové jako kryty, má tady LED osvětlení, jo. A hlavně má extruder krátký s celkovým hotendem až do 300 stupňů Celsia. Já navíc mám tady tu verzi s jiným displejem za příplatek, tím se tam dá případně nahrát u mě na mých tiskárnách zadarmo, nebo si ho tam můžete nahrát sami, já vám to na to připravím, řekl bych, komponenty open source firmware, který je výrazně lepší než ten tovární, jako výrazně. S tím standardním to taky funguje, ale tady ten open source někde jinde. Aby tam ten open source firmware šel nahrát, musí tam mít jiný display, musí tam mít správná verze a tak dále. Čili já to radši na těch mých tiskárnách, když tam to někdo chce, tak to na mých tiskárnách tam tomu zákazníkovi radši zdarma udělám sám, než aby se s tím trápil. Dále mám ten firmware trošku upravený a mám tam zvýšené teploty právě na 300 pro hotend a 115 pro podložku hotsode. A ten zákazník, že bych tu tiskárnu chtěl a tak dále a v téhle verzi, ale že mu chlapi říkali, že se tato podložka na té tiskárně nedá nakalibrovat, i když je tam točidlo, jo? Takže se to stejně prý nedá nakalibrovat s větší přesností než tak půl milimetru a že to je teda jako na prd, jo? Což mě, jako, se zdal na ti chlapi tu tiskárnu mají, no ne, ale slyšeli to někde. Dobře. Já tady mám teď, protože teď budu tisknout nějaké díly na lineáry z PTG, já tady mám nachystánou tiskárnu nahřátou na PTG. Tady v tom firmwareu se to dá právě krásně ověřit. Betramming, tedy zarovnání podložky, může být jak manuální, kdy klasicky rovnáte na papírek, anebo si můžete přijíždět mezi jednotlivými nohy, pak jo. A nebo Tramming Wizard, který udělá to, že změří 4 body, ukáže vám hodnoty na displeji a vy si prostě kolečky, ne podle papírku, vy si kolečky dotočíte ty hodnoty. Je tam prostě M4 šroub se stoupáním 0,7, čili člověk už pak ví, o kolik zhruba tím kolečkem potočit, aby se dostal na ty hodnoty, které chce. Nemá význam to nějak jako kalibrovat na setinu, fakt ne, ale do těch 3-5 setin. Já osobně kalibruju na papírek a podle mého názoru je to naprosto dostatečné, ale když někdo honí ty 2 setiny, 3 setiny, není problém, jo. Takže Tramming Wizard, on zahomuje a změří ty 4 rohy a ukáže nám teda ty hodnoty. A to měření zopakujeme, jo, aby jsme tu opakovatelnosti ty hodnoty ověřili. Takže už jede levý roh. Já jsem tu podložku někdy včera kalibroval, takže by měla být víceméně srovnaná. Akorát byla teda na jinou teplotu. Ale tady jsem jednu setinu milimetru v plusu, čili nic. Jo? Do 3-4 setin se to vůbec jako nemá význam řešit. Tady v pravém spodním rohu je 0. Tady nahoře, kolik tam máme? -2 setiny. A poslední roh. -1 setina, jo. Čili i sám píše, jo, tolerance dosaženo. Kdybych chtěl ty 2 setiny řešit, tak -2, to znamená, že chci trošičku povolit, to je při stoupání toho šroubu opravdu malinký pohyb. Jestli to bude mít nějaký efekt, zkusíme to pustit znovu. Samozřejmě by to takhle fungovalo, tiskárna musí být seřízená, to je jasné, ale tady jsme v nule teď. Nula. -1 setina. -1 setina. Tak a zase to pustím, jo, zase ano, přesnosti dosaženo. Zase to pustím znovu, jo, jestli je to opakovatelný výsledek, jestli to není náhoda, jestli jsem si to nějak nachystal.
Pro představu, jak se bavíme o těch setinách, například standardní broušená deska na Vorona, což je taková plotna, jo, kovová plotna, která zazvoní, když na ní zaklepete, tak i ta má přímo z výroby, vlastně oni vybrousí a pak udělají měření a dají tam takový protokol měření, tak i ta standardní plotna na Vorona má z výroby 1/10. Už za studena, jo? Co to pak udělá při zahřátí. Jo, čili tyhle hodnoty jsou prostě perfektní. Jo? A ještě jednou. Jo? A jedná se o tiskárnu vybavenou standardním výšlotem, jo? Tedy kolečky, nejsou tu lineáry. Jo? I s výšlotem takováhle přesnost musí být, může být, ale vyžaduje to, musí tam být určitá práce, hlavně v čase, jo, utírat prach, jo, případně přitáhnout tu vačku a tak dále. U těch linárů, když tam máte lináry, tak je to pak hlavně o té bezúdržbovosti. 0,0 - 1/10, čili perfektní. Před samotným tiskem se tiskárna samozřejmě, pokud máte G22 ve start scriptu, ještě provede bed mesh leveling, že my řešíme rohy, jo, ale samozřejmě to může být nějakým způsobem vypouklé, jo, hlavně ty plechové podložky na to můžou trpět. Prostě zase bavíme se o nějakých setinách, jo, potřeba i o té desetině, jo, to už záleží, jakou máte podložku, záleží, jak je ta tiskárna velká, na jaké teploty se to nahřálo a tak dále, jo. Ale ten bed mesh levering před tiskem nám prostě standardní tisk přizpůsobí té podložce. Ale samozřejmě vždycky je dobré ty rohy mít v rovině. Nenechávat na tom bed mesh leveringu, aby, jak bych to řekl, aby zastupoval, aby dělal nějakou práci, protože jsme zdechli. Jo. Tady vidím naměřené hodnoty při bed mesh levelingu. Jo. Prosím vás, to, že to je červené, neznamená, že to je kritické, to znamená, že tam jenom odchylka. Takže já vidím, že je tam odchylka plus 0,4. Jo, že to zrcadlo tímto způsobem vlastně prohnuté 0,4. Jo. Což je prostě fakt, jo, tam teplná rozpínavost materiálu samozřejmě svou roli hraje. Jo. Někdy je těch údajů spíš víc než míň. Jo. Často se stává, že zákazníci volí, že tam mají červené čísla. Já říkám, no a díval jste se, co za čísla na těch červených kolečkách je. No to jsem se nedíval, ale je to červené. Jo, takže prostě v klidu. Jo, continue. No, a tady už nám tiskne z PTG, z Purchamentu, díly na lineární pojezdy na velkou tiskárnu v rámci testování nového Enderu 3 Pro. Jo, jak tam puštím ty testovací tisky, tak tenhle si v rámci testování vytiskne lineáry, díly na lineáry. Tak, vytisky už jsou sundané, ale tisk trval skoro 16 hodin. Tak já si teď nahřeju na PTG. Když se to nahřeje, tak sundám špůny. A zkusíme zase přeměřit, jak to potom 16-hodinové nebo kolika tisku, jak se ta podložka rozhodila. Jo, nějaké setiny tam budou určitě, jak říkám, o setinách to není. Tak, máme nahřáto víceméně, takže prepare, bed trimming a trimming wizard. Se zahomuje, protože byly vyplé motory. Ještě musím trošičku doplnit přidela, které je hezky vidět, jo, kde byly výtisky, tam stačí. Tady bych mohl tisknout vlastně rovnou na to, ale trošku tam ten přidela doplním. Tak, co první bod? No, -0,1, čili... Nula.
jedna setina. Dvě setiny, jo. Čili asi tak k tomu, jestli je nebo není ta podložka seřaditelná. Já to vím, lidi, co tisknou, to ví. Ale lidi, co na takových tiskárnách netisknou, tak to sice neví, ale hodně o tom často mluví. Tak, to bylo asi tak všechno k tomuhle. Já si tam pustím další várku. Na to padne celá cívka. Tady průšamentu Petrgl, krásný filament. Dílí na lineární pojezdy. Tady je třeba jedna rozdělená Superfiona Industrial, jo, tak tady tyhle ty díly jsem tam vytiskal. Tady je verze s pětkou. Takže to bude v tomhle videu asi tak všecko. Já už si tady teda pouštím další sadu, respektive jsou to dvě sady. Podíváme se na to měření, jo, zase je tam tady to prohnutí, ale je to opět setin, jo. Dalo by se s tím něco dělat, jako kdybyste, jak říkám, nemá význam honit se za setinami, jo, skutečně ne, ale pokud byste chtěli, dá se to řešit, jo. Například, že tady je vlastně nějaké prohnutí toho zrcadla, takže se dají dát třeba malinké, třeba 500 mm tenký plíšek, mám takové, jo, mosazné, se dají takové čtverečky do rohů, jo, a tím se vlastně nepřenáší prohnutí podložky na to zrcadlo, jo, ale prostě, jak říkám, moje broušená deska na Varonu má desetinu už za studeno. Jo. Ale to už je na každém, na kolik chce tisknout a na kolik si chce hrát. Takže to je asi tak všechno. Výška první vrstvy, výška, tlak, rostný bod, všechno perfektní. Takže díky, mějte se, kdybyste chtěli 3D tiskárnu, jak normální Ender 3 S1. To neznamená, že když tady mám Ender 3 S1 Pro, že normální S1 je špatná. Není, je naprosto geniální za ty prachy, jo. I ta Nepro verze, jo, je levnější, nemálo od té verze Pro, protože pokud chcete i tu verzi pro s tímto displejem, tak ta cena už tam narůstá o ten displej. Ale i normální S1 na teploty do těch 250-260 stupňů Celsia je parádní tiskárna. Jo, no, takže byste chtěli 3D tiskárnu S1, S1 Pro, Ender 5 Pro v různých verzích, Ender 5 Plus v různých verzích, kontakty máte pod videem, díky, čau, mějte se a já budu dělat zase něco jiného. Zdar.